Ahoj, zdravím všechny příznivce mého kanálu, vítejte u dalšího dílu. Soutěž barbecue KCBS se blíží, no a tak je potřeba vyzkoušet to, co už jsem dlouho nedělal. Dneska to budou žebra, už jsme si dělali kuře. Samozřejmě trhaný mám relativně natrénovaný, takže to moc zkoušet nemusím. No a brisket taky není zase jen tak, zase to musí někdo sníst a nestojí to pár korun. Takže ten uděláme rovnou na ostro. No a dneska vyzkouším žebra. Vidíte, mám tady 3 takovýhle fláky žeber, nebo spíš bučků. No a tak si to dneska uděláme. Samozřejmě je potřeba to začistit, sundat z toho ten tuk, protože přes ten by se nedostalo koření. No a tak se na to pojďme vrhnout. Samozřejmě je potřeba to uspůsobit tak, aby to mělo nějaký pravidelný tvar, aby ty žebra byly všechny stejně dlouhý. Takže najdeme si to nejdelší žebro, který tam je. Jsou tady ty 2. No a podle nich si to pěkně zařízneme. Samozřejmě to, co ořežu, zpracuju do sekaný nebo do klobás, případně do čehokoliv jiného mletýho, takže odpad nebude žádnej. No a na ty pěkný žebra, aby to vypadalo, je potřeba to prostě takhle očistit. No a samozřejmě vidíte, že je to vlastně říznutý tady takhle do oblouku, takže to potom na soutěž je potřeba si to taky začistit, aby to bylo rovně. To dneska nechám. To mi přijde zbytečný. Je potřeba samozřejmě odstranit tu blánu a odstranit vlastně tady to, co tam je navíc, to maso, co je nad tou blánou. Na sundání blány je ideální si vzít žičku, pěkně to tam takhle dostat po kosti, stáhnout do kroje. No a pomocí papírové utěrky by to mělo jít všechno pěkně strhnout. Bohužel ne u každého žebra to jde takhle relativně lehce, takže je potřeba s tím bojovat. Ale mělo by to přijít všechno dolů. No a případně, co nám zůstalo, tak si ještě dočistíme. Rovnou uříznu tady tu špičku. Protože tam už stejně žebro není. Tady máme ještě kousek blány potvory. No a to samý provedu i na druhé straně. No a spodní stranu mám začištěnou a je potřeba si upravit i tu vrchní, kde je maso. Vidíte, že toho masa tam je opravdu hodně. Je to v podstatě jenom bůček, z který byla sundaná kůže, takže je potřeba se dostat až tady přes tu první vrstvu toho tuku. Takže to musím všechno pěkně dát pryč. Tady to bude vidět ještě líp. Samozřejmě, kdybych si to dělal pro domácí užití, tak to tam všechno nechám. Sundám akorát ten horní tuk úplně. Tady ten. Protože přes ten se nám nedostane barbecue koření, ale takhle to musím očistit ještě víc. Takže na domácí použití, kdybych si to dělal jenom na doma, tak bych to nechal zhruba takhle, jak to je. Vidíte, spousta masa. No ale tady prostě musíme tady o tu řadu níž. Takže jeden z těch 3 kusů, který mám připravený, si takhle odzkoušíme úplně očistit tak, jak to má být. No a takhle nějak to mám očištěný. Tohle to všechno jsem z toho ořezal. No, jak už jsem říkal, to samozřejmě použiju dál, takže žádný odpad.
Nicméně přijde mi to trošku škoda. V tomhle jsou ty pravidla trošku takový divný, no. Stejně jako u toho kuřete. No, prostě ty pravidla jsou takhle daný. Má to takhle vypadat, tak bohužel s tím nic neudělám. Musím to tak natrénovat. No a ty další dvě, ty takhle samozřejmě ořezávat nebudu, protože chci, aby tam bylo co nejvíc masa. Takže ty jenom začistím, aby tam pěkně zůstaly kosti, aby byly pryč ty chrupky. No a pojďme na ty další. No a takhle mám hotový poslední. Vidíte, že mi to nakonec nedalo a i ten třetí jsem udělal nakonec v té soutěžní úpravě, takže máme 2 v soutěžní úpravě a 1 v domácí. Samozřejmě v té soutěžní úpravě by to ještě přišlo nařezat, aby to bylo všechno stejně dlouhý, takhle to mám trošku do oblouku. No a s tím se párat nebudu, to v tuhle chvíli nehraje roli, potřebuji vyzkoušet chuť. No a tak máme připraveno. Dám to asi na chvíli zpátky do ledničky, zpracuju si to, co jsem ořezal, připravím na nějaký mletí. No a až to udělám, tak budu pokračovat s těma žebrama. No a můžu se vrhnout do kořenění těch žeber. Samozřejmě zase to bude ve stylu barbecue, takže podle toho použijeme adekvátní koření. Na to první žebro zkombinuju tyhle dvě. Tohle je spíš do sladka, tohle je spíš do páliva, což je přesně ta kombinace, kterou chci, aby to mělo sladko-pálivý. No a samozřejmě začnu tím, že si to ještě lehce osuším. Případně, když tam něco vidím, tak to ještě odříznu. No a začnu to posypávat z té spodní strany od těch žeber. Začnu tím na sladko. Je potřeba pokrojit úplně celou tu plochu. No a druhou vrstvu udělám tím pálivým. No a takhle to máme. No a teď chviličku počkáme tak 5 minutek, než to zvlhne, aby to na tom pěkně drželo. Samozřejmě určitě jste viděli, někdo to potírá třeba hořčicí, jenom tenkou vrstvu, nebo olejem. Já to dělám na sucho z jednoduchého důvodu, že když to namočíte, zůstane to na tom koření přilepený, na tom mokrým, tak potom ten kouř to hůř absorbuje přes to mokrý. Takže z toho důvodu to dělám na sucho, protože chci, aby tam byl pěkný zauzený kroužek. Tak už nám to tady lehce vlhne, vidíte, úplně krásně, tak si to otočíme. No a úplně ten samý posyp uděláme i z druhé strany. Nejdřív to na sladko, no a teď to na pálivo. Zase to tam pěkně umačkáme, ideálně v rukavici, aby se vám to nalepilo na prsty. Pak, když nemáte rukavici, máte toho víc na prstech než na mase. No a samozřejmě je potřeba okořenit i tu hranu, tak tu vemu jenom tím pálivým. No a pěkně si to sesypu na stranu. A ještě to tam takhle namačkám, to, co je vlastně napadaný v tom pekáčku. Tak takhle máme první plachtu připravenou. Předáme si ji na rošt. No a nechám to ještě pěkně hodinu v lednici, ať se to natáhne do toho masa co nejvíc. No a můžeme se vrhnout na tu druhou plachtu. Zase to osušíme. No a na to použiju klasického killera, protože ten dělá super strukturu a krásně barví. No a pak tady mám tohle koření, který je zase pálivý. Tak zase to zkombinuju. No a tentokrát pojedu první pálivý, protože ten killer, jak jsem říkal, dělá super strukturu, tak toho dám na vrch. Zase počkáme, než to zvlhne.
No a pokračujeme stejně z druhé strany. No a přendáme taky na mřížku. No a mám tady poslední kus s tím nejvíc masem. No a na to udělám nějaký mix toho, co už jsme si představili. Takže určitě tam dám tohleto. Přidám si tam to jalapeňo. No a navrch dáme zase toho killera. No a takhle máme připravený i ten třetí kus. Vidíte, je dlouhé, ani se na tom říčku pořádně nevejde. Samozřejmě máme tam i nejvíc toho koření, protože vlastně ten kus je nejvyšší, tak je potřeba, aby tam toho bylo co nejvíc. Plachty máme připravený, teď si dám roztopit grill. Samozřejmě určitě znáte metodu 3-2-1 při 110 stupních. Dá se to samozřejmě dělat i při nižší, i při vyšší teplotě. No a protože já ten čas chci trošku zkrátit, aby ty žebra nebyly přepečený, což se samozřejmě může jednoduše stát, že do nich kousnete a už jsou moc, jsou jak bláto, tak dneska budu dělat při 130 stupních 2,5 hodiny nepřímo, 1,5 hodiny v falobale, no a pak jenom tak 4 hodinky, 20 minut maximálně s potěrem s omáčkou. Takže ten grill si teď roztopím na 130 stupňů, no a až to bude, tak budeme pokračovat. Tak uhlí máme roztopený, grill je nahřátej zhruba na 150 stupňů, samozřejmě jak ho otevřem, tak to trošku spadne, tak těch 130 tam potom bude plus minus tak akorát. Tak si ho pojďme uspůsobit. Budu to dělat zase v Kamado Joe. Mám tam daný slow roller. Dám si tam 3 kousky dneska hrušky, ať nám to pěkně začoudí. Takže to dám na 3 místa. 1 do ohně, 2 kousek vedle. Dám si přes to krycí válec. Držáky roštu. No a samozřejmě rošty. Nainstaluju sondu, aby nám to drželo pěkně teplotu. No a máme připraveno a můžeme tam dát žebra. Takže pěkně to masový. No a vedle pěkně ty 2, který máme ořezaný. Tu sondu možná šoupnu kousek sem ještě. A to žebro si poposunu kousek sem. No a máme připraveno, můžeme zavřít a můžeme dělat žebra. Dvě a půl hodiny utekly jako nic, tak si jdem připravit alobal, do který to budeme dávat. Mám tady 6 kusů natrhaných, vždycky to budu balit do 2. Dám si tam žíci třtinového cukru. Žíci medu. Dám asi 3 kousky takhle másla. No a můžeme si jít pro první žebro. Takhle skvěle to vypadá.
Si ho otočím tou stranou, kde je maso dolů. Schválně do toho zkusím píchnout. Ještě to samozřejmě tuhý, teplota 70-80 stupňů. Tady mě teplota až tak nezajímá, zajímá mě, jak je to měkký. Tak jdem to zabalit do toho alobalu. Takže pěkně opatrně, ať se to neprotrhne o ty kosti, co tady koukají. Proto to taky balíme do 2 vrstev. No a jdu to tam vrátit. No a připravím si to na další. Zase žíce cukru. Žíce medu. Máslo. Zase to vypadá úplně nádherně. Zase to otočíme směrem dolů. No a samozřejmě u toho prvního jsem zapomněl to zasypat i z té strany, co jsou kosti. Takže trošku cukru a už dáme jenom kousek másla. No a zase to zabalím. A můžu to tam dát taky. No a ten taky vypadá úplně nádherně, to maso na tom úplně skvělý. Takže máme zpátky v grilu, teď nezbývá než počkat tak 1,5 hodiny, než budou hotový. No a pak už jenom dotáhneme barbecue omáčkou. No a za chvilku to bude v alobalu 1,5 hodiny, tak budeme pomalu vyndavat. Mám tady připravený 2 zase omáčky. Jedna je KC-bat, tu zkombinuju s tím tam, kde je to koření. No a druhá je tato. Tak přeju si trochu do misky. A dám si to ohřát. Vidíte, každá je úplně jinak hustá. Tak to bude zajímavý. No, dozvěděl jsem se, že když se to potírá horkou tou omáčkou, takže to za prvý líp drží. No a za druhý, že to získá lepší glazuru. Tak uvidíme. Jdu to strčit do mikrovlnky, ať se to ohřeje. Tak mám to nahřátý, do každého přihodím ještě kousíček másla, promíchám to, ale už to nebudu vařit. No a můžeme do grilu pro žebra. Tak opatrně rozbalím. Koukněte té šťávy, co už tam je, úplně super. Píchnu do toho. No, myslím si, že jsou, že budou akorát krásně na zkus. Tak si to opatrně otočím. No, koukněte na to, to je žrádlo. No a to je to, kde máme ten KC-bat, tak si tam dáme omáčku. Pěkně si to rozetřeme. No a můžu s tím do grilu, tam to nechám zhruba tak 10-15 minut, ať pěkně tam barbecue omáčka na tom zaschne. No a tuhle dobrotu si samozřejmě sliju do misky. No a jdu pro druhý.
Tak to potřu tou druhou omáčkou. No a konečně můžu pro to třetí to krásně masitý. Vidíte, už nám to taky leze z kostí. Tady je teda jednoznačně nejvíc té šťávy, logicky, protože tam bylo nejvíc tuků. Tak to musíme nějak rovnou slejt. No a na ty si namíchám jeho oblíbeného pitmastera. A přidám druhou půlku tohodle. No a tu mám teda studenou, tak uvidíme, co to udělá. Není tam ani to máslo. Koukněte na to, vypadá to naprosto nádherně. Tak nechám to ještě chvilku odpočinout. No a pak to začnu krájet. Sice nevím jak, protože to vždycky krájí v obráceně, aby se trefily mezi ty žebra, což zase zničí tu glazuru. Uvidíme, nějak to nakrájím. No a jdeme krájet. No fakt se to musí otočit a nakrájet otočený, protože takhle to prostě netrefím. Navíc mám udělaný trošku moc, takže se to samozřejmě sype. No ale takhle perfektně vypadá, když je hotový, je teda udělaný. No a jdu si do něj kousnout. Opravdu je udělaný až moc, úplně se rozsejpá. No ale chuťově je to naprosto fantastický. Koukněte, jak to jde úplně od kosti. To je samozřejmě na soutě špatně, ale na doma úplně skvělý. Neuvěřitelná dobrota. Tak zbytek už ani po těch jednotlivých žebrech porcovat nebudu. Nakrájím to tak po dvou, po třech. Ať si každý vybere a vytahá ty kosti sám. No a jdu si pro to poslední nejmasovější. Tak to si myslím, že by mohlo jít trochu krájet. No a taky to je prostě hrozně moc už udělaný. Navíc je to úplně vařící, no a samozřejmě, jak je tam toho masa hodně na tom, tak to bude chladnout dlouho. Tak toho už ochutnávku neuvidíte. Tak dnešní díl je u konce. Viděli jste žebra kořeněná na 3 různý způsoby s různýma omáčkama. Vyzkoušel jsem jinou metodu než 3-2-1, metoda 2,5, 1,5, 15. Úplně se mi to neosvědčilo. Je to převařený, jsou ty žebra úplně měkký až moc. Budu tam muset zkrátit ten čas, kdy to je v tom alobalu, ta 1,5 hodiny je prostě moc, zkusím hodinu a budu zkoušet, jestli už to je akorát nebo ne. Tak to je dneska všechno, mějte se a u příštího dílu zase ahoj.